Bohatým kulturním životem se může pochlubit obec Šardice a my vám přinášíme to nejzajímavější z něj. Jednou z takových událostí také bezesporu je krojový ples, který se odehrál v obecní hale u Orla 2. únorovou sobotu. Nejdůležitější asi je to, že se přetancuje moravská beseda. Besedy se každý rok střídají, takže letos je moravská, každý rok se to střídá, takže za rok bude zase česká. A jinak to vypadá asi jak každý jiný ples. Pořádá to folklorní sdružení, což je prostě spolek, který zahrnuje mužáků a ženský sbor, takže to pořádají takto všetci dohromady. A jaký je váš úkol, co by stárku? Tak asi dojít, tančit besedu, nějaký rozhovor poskytnout a hlavně juchat. Celým večerem hosty provázela dechová hudba Zlaťanka. A jak už prozradili místní stárci, ani letos nechybělo přetančení besedy, letos té moravské. Kdo s váma nacvičuje besedu, je to pokaždé ten stejný člověk? Už několik roků je to ten stejný člověk a je to Renata Holešinská, které tímto srdečně děkujeme. Probíhalo nacvičování, bylo to náročné? Bylo to velice náročné, protože mnohdy jsme to neuměli, takže jsme museli o to víc pít. Přijedou vám i přes polní? Jo, jsou tady kolečka z Hovoran, ze Žeravic, tam bych chtěl vypichnout Petra Halačku a z Krumlíře. Tak já pocházím z městečka Žeravice. Jste tu na plese poprvé? Ano, jsem tu poprvé na plese. A jak se vám to líbí? Jaké jsou prozatímní dojmy? Tak já folklor zbožňuju, takže moc se mi to líbí. A jaké máte vztahy s místní chasou? Tak bydlí tady moje spolužečka, tak se mi to líbí hodně. A liší se ty zvyky, co máte u vás a tady v Šardicích, je to něčím odlišné? No, tak beseda se tančí trošičku jinak. Tradičního krajového plesu v Šardicích se účastním už minimálně 10 let, nebo víceméně možná díl, protože jsem z vedlejší vesnice a právě jakože je to taková tradice, že se tak navštěvujeme z těch vedlejší vesnici a pomáháme si právě v té účasti a tak různě se jako doplňujeme a tak přátelsky se setkáváme. A jak byste vy zhodnotila letošní ples, jak se vám líbí? Letošní ples byl velmi povedený, řekla bych. Renča opravdu besedu nacvičila velmi dobře, za což děkujeme všichni, celá naše chasa a doufáme, že další generace to převezmou po nás. Ples je především oslavou folkloru a lidových tradic. Šardice leží na rozhraní kyjovského Slovácka a Podluží a podle toho se vyvíjel například také zdejší kroj. Do jakého regionu patří a jaké jsou jeho typické prvky? Do regionu Mutěnskýho, protože my máme jiný jak kyjovský kroj. No a jako ty Mutěnský se říká Čejíč, Hovorany a my a Mutěňáci, ale Mutěňáci potom přešli spíš na Podluží. Jako se přidali. No. Má vypadat správný kroj v Šardici? No tak to se vyvíjí, ale tak jak je. Kanapaska červená, ano, pávka se temu říká, fjertůšek, rukávce a u nás se nenosí černě vyšitý, ale všecko bílé. No, ano, takže děvčata, dřív se nechodívalo ve věnečku a teď ty stárky chcou se odlišit, tak nosí věneček, ale jinak se ke kroji nosil vždycky turečák. Uvázaný.